Godzilla? Za chvilku. Čaty. Budeme spravovat. Jo, budete spravovat? Jdeme. Tady to je na kola, tam jdem, tam to zmačknu. Ne. Tady to. Kolik máš? Počkáme tady na boku. Pojďte na boku, počkáme. Jdem, počkej. Já
zatačiť a blízko natočiť tie kola. Už natačím? Diero, už natačím? Už. Potom natáčí Nelinko, kuk? Kuku. Ja sama budu natačiť. Tak, stačí. Tak, dobre, jdem do panťáku, si sednout? Tak. No. Dobre, zastavíme. Jo. Budeme ja? Ham. Víš, co jich zbíráme? Takže jak tak? Vystavená dávka. Co my necháme? No počkej, počkej. Chceme, aby někdo přibere. No počkej. Nemačkej tam nic. To si ani pamatovat nemusíš, to je automaticky. Jdeme nahoru. To je pěkná mašinka, že?
aby dědo teďka vybuchly ty letadla. Haló. Jak jde do svého baráčku? Nelly, kuk. Pozor, autobus. Dobrý den. Zasekne. Pojď tady. A ne. Jsem tady. Tak. Já tam byla asi takhle malá očička, takhle malá. A mi tam bíjá takhle.